Tvořit. Obývák. No. To oddělíme, že? Až. A já tady udělám jako chodbu. Takovou. Menší. Uděláme obývák. Třeba tak. Třeba počkat, jak to chci. Nevím, že tak na obrovský to nechci. Tam budou schody. Tady vzadu chcou schody. Tak, zase tam máme tmar. Pytli? Jako pytli. Tady si skopčíme okno. V okno chcou. Tak. A tam chcou jako televizi, takže já už opnu kamínem to okno. Nebo že bych to... Tu televizi dala sem. Někam? Ne. Já nevím. To je jedno ty okna. Jaká mi potřebuji, tam je dám. Tam bude hodně světel. Tak opět dáme provizorní podlahu. A provizorní stěnu. V tom se nejprcuje. Tak, obývák. Já bych ho dala do nějaký červený barvy. Jo. To by možná šlo. Nějaká červená. A nějaký světlejší nábytek. Taky takový stůlek by to chtělo. Tak je hezké, ale chci to lak. Takže mi nelíbí. Líbí, ne? To je toto. Ne? Ale to by nebylo zase tak hrozný. Že nevím, něco se k tomu patří. Tohle patří k tomu. Možná? Víme, když se sem dá televize. Já nevím, jestli to patří k tomu. Jak se tohle jmenuje? Miranda. A tohle je taky Miranda. Tak jo. Tam necháme Mirandu. To bude takhle dobrý. Zkusíme na televizi, jestli to bude možný. To asi nebude. To uvidíme. Taková mrňavá. Větší trošku, ne? To je zamaž veliký, to se mi tam zase nevejde. Tam. Randa. Ježíš, co je to? Dobře, budeme se muset spokojit s tou malou. A dobrý. Tepá, dobře. Tak, nějakou sedačku. Chci pěknou. Pěknou sedačku. Je tahle pěkná? To je pěkná. Ještě, uvidíme se mi to tam. Strašně veliký. A bych to dala, jako až sem. Kam dám dveře? Kam? Smula. Tady bych to šoupla ještě. Kousek. Kde mám televizi? Tady budou dveře. Já. Dobře. Nějaký křeslo máme k tomu. Nějaký hodící se. To nevím, jestli se tohle bude zrovna hodit. No to jako ani ne, tohle. Když přebarvím, tak to bude možná dobrý. To se mělo do stěny, že? Já
aj. Otoč sa potoč. Tak. Ja neviem, potom si už nedávala. Tak by mohla byť taková ako knihovna. Ja viem, nieco takového. Jako knihovna. Takže tam je tam nějaký jako efektnější křeslo. To je to fujky. Bé. To se mi nepáči vůbec. Možná bych tam dala přece jenom tady. To je hnusný. Jasně. Dobře, dáme tam tohle. To je taková lampa. Tady dáme takovou jako nějakou hničku. Jasně. Už to mám v oku, už to mám v oku. Jaký stolek odkladací? Tady bychom tam dali. No, prásky. Já vím, kam ho dám, ale ježiš. Tam jsem úplně jako nechtěla. Nějak, aby to vypadalo nějak normálně. No tohle nevypadá normálně. Máme to normálně před to. Otoč se. Jasně, no, ten stůl je taky hnusný. Tohle. Já tam bych tomu jako i šel. To mám dát, ale. Teď ještě té velikosti. Ano, jsem velmi vybíravá. Počká, zkusíme. Jak bude vypadat červený gauč? Fuj. Ale fuj. Ne. Tohle je jako... tomu bílej nábyt. Proč to tak extrémně moc červené? To je jedno. Dobrý, tak bych to nechala. Tohle chci teda jako bílý. Jo. A nelíbí se mi tady jenom takový ten zád hnusná. Tohle se mi nelíbí, to chci taky bílý. Jak mi to tam vyniká. Ja. Lepší. Mnohem. To křeslo, teda tohle je taky škaredý. Opravdu, to se mi fakt nelíbí. Necháme tam být. Tohle, jo. Tak jdu všede tam. A to není jako úplně špatný. Uvidíme. Tak. Jenom. Tu chci červenou. Nazdar, to zase dopadne. Bude to takový bordelovitý. Dobře, tak tohle dám teda bílý. Úplně bílý. Úplně obyčejný a úplně bílý. Ne? Bílý. Hi. Já tu bílý. Bílý. Ano. To. Tohle teda taky dám bílý. Modrý, ne? Mně přijde ten můj modrý. No, dejme tomu, že to je bílý. A tady chci dát nějaký koberec, ať nám to tam úplně extrémně nezaří. Chci to
to nějaký červený kobyr. To tohle. Ježíš, co je to divoký muc. Hele, polštářky, červené polštářky bereme. Jenom v lepší formě. Jo. Jo. To je ono, to je ono. Jo. Hezký, hezký, hezký. A tenhle polštářek jako menší? Menší polštářek tady na tohle. Kaž bych o toho měla dát. Ha! Jasně. No, tak takový zapadlý. To nevadí. Je to nějaké koberec, hezké. Nevědí to, ne? Co tady tenhle ten třeba červený není? Není. Jaký jiný červený? Jaký není? Červený nevědete. Aha. To jo. Ježíš, co to? Je, ne. Co bych chtěla? To se mi líbí, jo. Tak dáme nějakou policii na čtení. Sochy až tak úplně nechci. Je to hezkýho, moderního. To není hezký a asi ani moderní. To se mi teda nelíbí, co tohle. Ano, ano, ano. Tak, už to je. Jo, to sedí i barevně, prostě to tam nechám. A tady chci nějakou lampu. Nějakou lampu si tam dáme. Nějakou, ježíš, to je to, jsme ve středověku, ne, nejsme. Ne, ne, toto. A vypadá moderně a hezky. Tady si dáme pipku. Uj, nesmí chybět pipka. Aby mi to nalazilo zase někam ven. Tady ten slavný věc. Dala by se. Tak. Jo, takhle. Takže samozřejmě nesmí chybět pipky. Jak už jsem řekla, že stejíme zase nějaký pětitičky. Kam ho dáme? Sem třeba. Tady si dáme náš krásný čelý servis. Ne, to jsou nějaké svíčky, ale to je hezký. Tohle asi už nikde nehnikne. Ale knížky, co se mohli vidět, ještě to je nějaká Twilightsa, kde není. Padá. Ne? To nevadí. Bereme i Twilight sagu. Tak. Co to zase? Je, to je hodně velký. Ale možná to není tak... Je to hrozný. To je hrozný. Tak to hezky hnusný umělý kytko nechceme. Tohle... No to je červený. Změníme barvu, není problém. No, tam byla jedinou kytku, mi tam nelíbí, tam růžová se mi tam nehodí, hej. Tohle. Ha? To je hezčejší, dejte to pryč. Jo, zase toho takový pofidelný květináč, taky celý mě lesklý. No jo, kde si nic nemáme z pěkný kytky, tak tohle. No jasem. A nějaký dekorační věcičky nemáte? Je nebo koně? Na poci? Jsi to zahubil do... Ježíši, ne. Uj. To neberem. Vlož každý věci. To vám teda povím. Co je tohle? O, ne. Ne. Obrazy.
My tam nemáme žádný obraz. My už jsme mohli. Co tohle? Co je to? O, jak hezké. To není teda. Ne. To, ale to nevyšlo. Ježíš, proč je to tak obrovský? Jak by to bylo tak hezký? Že jo? Co tohle? Ježíš, zase štěvčí kráva. Ne. Něco. Jo. Tohle. To se mi nevíkne. Co něco hezkého? Myslím, že toho zaobili obrovskou čínský znak, já chcem. No tak. To je fakt ale hrozný, tady nic není hezkýho. Tohle. To jsou zase nějaké kresbičky dětí. Dá se změnit barva, to musím totiž nelíbit. No. Ještě. Změníme barvu, změníme všecko. Tohle tmavší bych chtěla. A to modrý tam prosím vůbec nechci. Modrý tam nechci. Máme bílý. Daří se. Teď jsem změnila ten rámeček. Já chci změnit tohle. Tohle chci změnit. Teď je to pod modrý. To je jedno, jak to být. Vypadá to dobře. Co to zácvano? Asi dáme zase stejnou. Asi jo. Páč, mě nic jiného nenapadá, až tam jde to hnusno. Nebo není, ona není hnusná. Teď to když měním barvu, by to šlo, ne? To by mohlo vypadat dobře. Tak to přebarvíme. Jsou pak fakt hnusný závěsy. Tak to k tomu půjdu, no. Kdybych to věděla. Na tom stole je málo věcí. Já do schromění věci asi zjevně. Jo, to by šlo. A ještě tady. Tak je to červený. Já. Ještě něco na ten stůl potřebuji dát. Nějakou pěti kytimiti. Kytimiti květinka. Toto. Takový maličký. Hezký. Drobný. Jo? Tak. A máme vytvořený obývák. A tímhle bych to dneska asi ukončila, protože to bude strašně dlouhý. Takže tady máme prohlídku kuchyně a prohlídku mého obývacího pokoje. Takhle obývák. Tak a tohle teda z dnešní části stavění The Sims teda všecko. Já doufám, že se vám video líbilo. Zapište, jestli mám teda pokračovat. Já můžu kdykoliv skončit, kdykoliv pokračovat, takže je to jenom čistě na vás, vás to baví. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!